Tak a dovolím si uvést, poprosit tedy ještě jednou, abychom se i jaksi přenesli od těch požitků materiálních dále. A čeká nás další příspěvek, který se jmenuje Soudcovská moc a stát, čili nikoliv soudcovská moc a státní moc, ale soudcovská moc a stát. Přednese ho pan profesor Sokol. Dobré poledne, vážení přátelé, kolegové, kolegyně. Děkuji moc za pozvání, protože samozřejmě nejsem právník, natož pak soudce, tak se chci za tenhle favor pozvání a vaši pozornost odvděčit tím, že nebudu hubovat na stav české společnosti, práva a politiky, aniž české justice. A chci vám nabídnout pohled na poměr mezi těmi jednotlivými mocemi ve státě, který možná není úplně obvyklý a vychází z výsledků právní antropologie. Budu se tady obracet k počátkům původu těchto, řekněme, dílčích institucí, které v pohledu, který se dívá ještě před počátky písemných zpráv. A tady se ukazuje, to, co chci ukázat, je, že vztah, většinou chápeme dělbu moci v moderní teorii tak, že tu je jakási jednolitá moc, která se zásahem myslitelů a legislátorů rozdělí. Chci poukázat na to, že tohle je pohled lidí, kteří stáli, byli konfrontováni s absolutistickým státem, řekněme 17. století, a kteří se snažili ten stát jaksi skultivovat tím, že ty moci od sebe oddělí. Ta snaha je samozřejmě starší, ale to neodpovídá, to není původ. To, co chci ukázat, je, že v pohledu té právní antropologie se naopak zdá, že tyto tři moci vznikaly postupně a že tedy to rozdělení bylo jenom jakýsi návrat k těm neúplně zřetelně viděným kořenům, ale bylo jaksi přirozené a odpovídalo povaze těch institucí tak, jak kdysi dávno vznikly. Z toho pohledu právně antropologického se zdá, že první institucí lidských společností je soudce, nikoliv panovník, natož pak zákonodárce a parlament. Parlamenty, zákonodárná moc jako oddělená, je ta nejpozdější, nejmladší. Ta soudce vzniká soudci se vyskytují ve společnostech i ve společnostech akefalních, nebo prostě těch, které nemají centralizovanou moc, nemají centralizované panství. A povaha soudcovského úřadu nebo soudcovské funkce, zdá se mi, zvlášť dobře vystoupí právě tam, kde nemá za sebou ještě tu donucovací výkonnou moc, která jeho rozsudky prosazuje. Takže se tím potvrzuje ta stará moudrost, že kde je společnost, tam je také právo, ubi societas, ibi jus. Ten archaický soudce působí většinou s autoritou, která je vlastně osobní, charismatická, samozřejmě často náboženská a někdy také kolektivní. Ale v každém případě jaksi jeho působení už má rysy soudcovské činnosti, to znamená je moderním terminologii řečeno je akuzační, to znamená čeká na to, až si ho někdo vybere. A zároveň ku podivu se těší určitému, dosahuje určitých úspěchů, a to právě jenom proto, že se opírá o tu osobní autoritu a samozřejmě o představu spravedlnosti, o které už tady dnes byla řeč,
kterou vlastně dnes s ní máme problém v tom, že se také její představa spravedlnosti se také velmi rozrůznila. Každý člověk, abych tady paní kolegyni trošku, já si nemyslím, že každý člověk má schopnost rozlišit, co je spravedlivé a nespravedlivé, ale každý člověk je schopen poznat, kdy má dojem, že jemu se děje nespravedlnost. A jo, a teď problém toho soudcovského jednání je v tom, jak tyhle ty různé představy spíše nespravedlnosti než spravedlnosti dát dohromady. A zabránit tomu, aby nevypukli, nepropukli v nějakou násilnost, aby se a tak dále a tak dále. Například, aby vražda nepokračovala řetězovou pomstou, tím, že se ti pozůstalí té oběti se pomstí a ti pozůstalí toho vraha se zase pomstí a tak dále. To bohužel nemohu vykládat tu strašně zajímavou historii, jak se od téhle situace dospěje k soudci. Tam na začátku je něco jako, řekněme, azyl, jsou tam různé instituty vyjednavačů, kteří působí ve společnostech, kde ta společenská autorita je ještě natolik slabá, že ty dvě strany se nesmějí sejít. A soudce vzniká a ten vyjednávač naopak musí přebíhat od jedné skupiny ke druhé a sjednávat například odškodnění. Ty některé indiánské kmeny jim říkají přebíhači. To je člověk, který je vybaven nějakou tradiční autoritou. Studenti mají rádi povídku o muži s leopardí kůží v tom slavném popisu. Z horního Nilu, z povodí horního Nilu, je ten muž se vyznačuje tím, že zdědil po předcích kůži z leoparda a tam mu jaksi ta je obrazem té jeho autority. Takže ho ty strany toho sporu ho sice mohou proklínat a všelicos, ale netroufnou si ho zabít. Ale zajímavé je, že tenhle ten člověk musí jednat tak, aby se jedna strana nedozvěděla o té druhé, kde se ten pachatel skrývá. A soudce začíná po mém soudu v okamžiku, kdy ta společenská autorita je tak silná, že se ti dva mohou před tím soudcem sejít a nevyřídí si to rovnou. Když se tohle podaří, tak se vlastně rozhodování těch sporů definitivně přenese na třetí osobu, která není ani jedním, ani druhým a která se teď musí s tím nějak vypořádat. Jak jsem řekl, pomáhá mu v tom ta jeho charisma, jeho pověst, náboženské představy, velmi důležité, a v některých společnostech je ta funkce vlastně kolektivní. Je to něco jako, řekněme, porota. Tohle čtenáři Kosmovy kroniky znají z příběhu o Libušině soudu, který se vlastně z hlediska toho antropologického se zdá být docela zajímavý pohled do toho, jak vlastně vznikla výkonná moc. Právě proto ve společnosti, kde ten akuzační princip nestačí, se potřebuje výkonná moc na prosazení toho rozsudku. A takhle Kosmas vysvětluje, jak se stalo, že se Přemysl stal knížetem. Pokud to neznáte, vřele doporučuji k přečtení. Samozřejmě ten příběh Kosmův je modelován na biblickém líčení, kde se říká něco podobného v 1. Samuelově, v 8. knize. Se ukazuje, jak ten Izrael si není spokojen s tím, že mu vládnou jenom soudci a chce mít panovníka, tak jako ho mají všichni ostatní. Tam je to moc hezky vysvětleno a musím říct, že ten antropologický pohled se s tím dnes do značné míry to může potvrdit. Takže ta dělba moci, o které mluvíme, není něco jako úplně dodatečného, co si vymysleli až osvícenci, ale je to něco, co v těch lidských společnostech nějak bylo
A umožnilo také to, že existovaly třeba různé soudní systémy ve vrcholném středověku a tak dále. A teď před 2 lety na této konferenci kolega Přibáň, který tady sedí, měl takový příspěvek o vztahu mezi, o tom napětí mezi politikou a ústavou. A já bych na to dneska rád zavázal a vyvodil z toho i určité důsledky, které se týkají vztahu soudce ke státu. Ta soudcovská moc má jistě zvláštní postavení. Jak jsem řekl, vyznačuje se tím, že se obejde bez těch donucovacích prostředků. Že se může obejít i bez těch donucovacích prostředků. Pravda, ve velmi jednoduchých společnostech a tak dále. Ale je to vůbec možné. Je oslabená, je nedostatečná hlavně tím, že nemá tu iniciativu. Že musí čekat na to, až někdo případ k němu přinese. Ale na druhé straně je v moderní společnosti, takže tomu trošku odpovídá její postavení i dnes, a v moderní společnosti bych řekl, že je zvlášť zajímavé, že ta soudcovská moc je jediná, nebo ne úplně jediná, hned se k tomu dostanu, která nepodléhá těm politickým střídáním. Zatímco zákonodárná i výkonná moc je podrobena tomu pravidelnému obnovování volebnímu a tedy se pohybuje sem a tam, jak vyvažuje všelijaké události a měnící se nálady publika, tak soudcovská moc z tohohle je vyňata. To je, myslím si, velmi důležitý fakt, který jaksi podporuje tu představu, že je to právě soudcovská moc, která reprezentuje vlastně ten stát jako takový. Že ta politická obec je vlastně nejspíš představována v té kontinuitě té soudcovské moci, která nepodléhá těmhle těm krátkodobým výkyvům, nebo nemá podléhat těm krátkodobým výkyvům, ale má jaksi reprezentovat tu kontinuitu společnosti, politické společnosti a řekněme státu. Soudce, samozřejmě díky tomu, soudce se nemusí starat, aby ho znova zvolili. Velmi důležitá věc. Že ta výkonná a do jisté míry zákonodárná moc je silně deformována dnes tím, že politici jsou profesionálové, kteří závisí na tom, aby je lidé znovu zvolili. A to vykonává na tu státní moc, tedy zejména výkonnou, ale také zákonodárnou, docela neblahý tlak. A v tomhle smyslu tedy je na té soudcovské moci, aby ta určitá fluktuace nálad a okolností je v moderní době nepopiratelná. Nejsou to jenom nálady publika, nálady lidu, ale zároveň také ty měnící se okolnosti. Člověk nesmí podcenit, že prostě v tom střídání generací přicházejí lidé s jinou zkušeností, než je třeba naše, starců a stařen, ale ta složka státu, ty moci, které se všelijak střídají, odpovídají něčemu skutečnému, a člověk jim nemůže mít za zlé, že se všelijak střetávají, a to naopak je to asi něco, co vyjadřuje tu společenskou skutečnost. Ale v tom uprostřed tohohle z toho, po mém soudu, stojí tedy ta soudní moc, která tomu z tohohle je vyňatá, to je smysl její nezávislosti, protože ona má reprezentovat jakousi kontinuitu se všemi těmi příznivými okolnostmi, o kterých už se tady mluvilo, spolehnutí, důvěru, prevenci, plánovatelnost do vzdálenější budoucnosti.
A zajímavé je, že když jsem tak jako jenom velmi stručně evokoval představu toho soudce bez jakékoliv výkonné moci, tak dnes je tomuhle postavení vlastně nejblíž právě ústavní soud. Ústavní soud, který je vlastně bezmocný a který něco řekne a teď musí spoléhat na to, že ta výkonná moc řekne ano, je to tak. Kdyby to neřekla, tak moci ten ústavní soud moc nepomůže. Že? On nemá žádné páky na to, aby někoho donutil. Je to jenom ten společenský tlak a to právní vědomí, které přece jenom politikům brání, aby si z toho dělali šoufky, nebo aby to úplně ignorovali. To je pozoruhodná věc, že tady jaksi politik, který respektuje výroky ústavního soudu, často velmi nepříjemné, je vlastně, to dělá jenom z jakéhosi právního povědomí a z jakési slušnosti. To bychom neměli přehlédnout. A je velký pokrok, že dnes už, myslím si, veřejnost to takhle vnímá. Že tam, kde si politik dovolí kritizovat už i jenom nejvyšší soud, tak to není úplně, nezískává tak snadno body na tom, že by ho posílal do háje. Takže v tomhle, z tohohle hlediska ta soudcovská moc má jaksi postavení velmi úzcentrální, které jí ovšem víc než ty druhé svazuje s tím státem. Svazuje s tou kontinuitou toho, řekněme, body politik, abych nemluvil hned rovnou o státu, toho, té politické společnosti. A to znamená, že a teď pochopitelně se soudcovská moc dostává do konfliktu s těmi druhými mocemi a dostává se také do konfliktu s veřejným míněním, respektive, jak dnes říkáme, médií. A zdá se mi, že tady jaksi soudcovská moc občas podléhá pokušení chápat se jako protihráč těch druhých dvou mocí. Já rozumím tomu důrazu, který se dnes klade na primát občana vůči státu. Ale kdyby se tenhle ten primát jako přehnal v té soudní praxi, tak to ohrozí to křehké tkanivo, které to v celé drží pohromadě. A tedy není tak ten soudce jistě nesmí být pod tlakem ani politiky, ani veřejného mínění, ani lidu, ani voleb a tak dále. Ale na druhé straně se mi zdá, že musí cítit poměrně silnou jaksi vnitřní loajalitu k té kontinuitě těch institucí státních. Protože bez nich bychom se vrátili kamsi do toho stavu, kdy ten přebíhač musel, kdy se ten pachatel musel skovat a ten přebíhač vyjednával, jak to udělat, aby ho nezabili ti pomstychtiví postižení. Takže ta odpovědnost soudců, bych řekl, že je velmi složitá, právě proto, že jako není příliš populární o ní mluvit. Že to, co je tak jako opravdu politicky korektní, říkat soudce je absolutní. Nikdo mu nesmí do ničeho mluvit. Běda tomu, kdo by se odvá a tak dále. Jako laik a univerzitní učitel si to mohu dovolit, kdybych byl politik, tak bych si musel dát pozor, poněvadž to by to zítra bylo v nějakém médiu proti mně použito. To, že soudce je odpovědný za důvěryhodnost státu, je, myslím si, stejně důležité, jako ta jeho role obrany jednotlivce proti případným přehmatům státu. A v téhle roli soudce marná sláva musí také dělat jednotlivcům a stranám nepříjemné věci. Soudce je nezávislý také proto, že se po něm chce, aby dělal nepříjemné věci. To se chce zrovna tak pomoci výkonné a zákonodárné, která se toho ovšem pod tlakem volebních období bojí a utíká před tím, uhýbá před tím. To je problém populismu.
že v té politice. Soudce je, zdá se mi, pod těmihle tlaky samozřejmě také a musí se jim bránit, ale na druhé straně musí, bych řekl, vždycky vidět také důsledky toho, co rozsoudil. Ona, že jo, tak je moc důležité zdůrazňovat roli spravedlnosti v právní praxi a v tom justičním provozu. Strašně důležité. A mám zkušenost se studenty, občas zkouším i studenty práv, kteří nikdy neslyšeli takovou tu elementární teorii spravedlnosti, která se od Aristotela učí pořád stejně, ale jsou studenti, kteří nikdy neslyšeli. To velká škoda. Nevědí, neznají rozdíl mezi distributivní a retributivní spravedlností například. Jak potom mohou být nějakou představu o tom, co vlastně mají dělat, když si neuvědomí tenhle ten základní rozdíl třeba. Jo, tak ta spravedlnost je hrozně důležitá, ale jak staří věděli, fiat justitia et pereat mundus. Ta spravedlnost je něco, co stojí vždycky proti sobě, je to strašně důležitý korektiv každého existujícího systému, každé instituce, každého uspořádání, ale jenom nepoučený člověk si může myslet, že by ty instituce mohly být tak úplně spravedlivé. Oni nikdy úplně spravedlivé být nemohou. A člověk se musí smířit s tím, že jak si jim tu spravedlnost budeme stále připomínat. Já jsem před pár lety takovou polemiku s jedním lékařem, který napsal, ředitel nemocnice, který napsal do novin, že představa rovnosti ve zdravotnictví je pasé. No tak to mě vyděsilo. Nerad píšu do novin, páč pak člověk dostane spoustu dopisů a všelijaký a tak dále, ale tohle, s tímhle jsem se nemohl smířit. Protože samozřejmě, že ve zdravotnictví nikdy nebyla rovnost, že nikdy nebyla, nikdy nebude. Ale běda nám, kdyby se přestala ta rovnost chápat jako to, čemu Kant říkal regulativní idea, tedy něco, čím se ta instituce stále posuzuje, poměřuje a hodnotí. A tak se myslím, že to je i v té vaší praxi, která po mém soudu musí hledět na to, jo, jsou období, kdy za společnosti jakoby velkorysá, protože se jí vede dobře a všechno funguje, většinou jsou lidé úspěšní a tak dále, a teď jsou také velkorysí. Pak jsou také období, kde nejsou velkorysí, kdy jdou tlusté do tenkých, a tam ta veřejnost právem, po mém soudu, nebo přirozeně volá po tom, že je potřeba ty pacholky přistřihnout a že je třeba také sem tam někoho odsoudit. A to si myslím, že i ta soudní moc při vší své nezávislosti na tohle má brát jakýsi ohled, protože má právě jakousi loajalitu, je jakoby odpovědná i za to, že ten stát jako celek nějak jakž takž drží pohromadě, jakž takž funguje a že tedy ten, že za určitých situacích se může stát, že ten, jaksi ten nárok jednotlivce se může stát, že je nesplnitelný. Takže to neberte prosím jako, a ještě poslední poznámka. Ta soudní moc je trošku, jaksi v těch, když nastanou takové ty drsnější poměry, tak samozřejmě ta soudní moc je na tom špatně, protože si na ní každý troufne a když se k vládě dostanou burani, tak prostě to všechno jde do kytek, ale protože je to založeno na jakési slušnosti. Takže ta soudní moc zasluhuje zvláštní ochranu, nejenom v té nezávislosti, ale chci jenom tak poznamenat na okraj, že je tu také nebezpečí toho velkého sudičství, které nás začíná po mém soudu ohrožovat. Známe jeho hrozivé podoby třeba ze Spojených států, kde to strašně komplikuje výdaje na zdravotnictví americké, tuším, z třetiny padají na vrub toho pojištění rizika. Z toho právě z toho šíleného sudičství.
máme u nás už případy, kdy občas přijde nějaký zástupce právní kanceláře a ptá se lidí opouštějících nemocnici, jestli by si náhodou nechtěli stěžovat. To už se i v České republice stává. Nedávno jsem byl na nějaké konferenci, kde se mluvilo o právech dětí a mluvilo se o nich tak, že jsem začal mít strach, že začnou chodit před školou, když bude vysvědčení. Tak jako, nechcete si náhodou podat žalobičku, že? Tak tohle je také něco, co nás jaksi ohrožuje a rozhodně neznamená žádnou ochranu jednotlivce před státem. Nýbrž naopak, likvidace té schopnosti státu člověka se občas zastat, když je to potřeba. Takže tohle vidím jako docela vážný pokyn i pro ty zákonodárce. No, tak před časem se byl takový rozsudek, který vlastně zrušil výsledky přijímacího řízení. Dobře, tak v přijímacích řízení se dějou všelijaké nepravosti, děli v době, kdy to bylo těžké se na ty školy dostat. Dnes ty nepravosti téměř zmizely, ne proto, že bychom byli o tolik spravedlivější, ale že na tu školu se dostane skoro každý. Že? Tak prostě najednou je dobře, ale a přece si myslím, že jaksi to, když se ten soud pustí do tohohle toho a řekne si, že bude posuzovat výsledky přijímacího řízení, tak se vykračuje trošku na nebezpečnou cestu. Jako čekám, kdy někdo přijde s tím, že také výsledek zkoušky může být předmětem soudního přezkumu, a to už bych považoval za jako menší tragédii, nejenom pro školy, ale také pro ty soudy. Takže jsem chtěl trošku jaksi tu debatu usměrnit tímhletím praktickým směrem, který si člověk zvykne právě tím, že studuje ty archaické společnosti jednoduché, kde to všechno nějak funguje právě s pochopením těchto praktických konsekvencí a spojitostí. Ještě vám řeknu jednou hezkou příhodu, jak vypadá výkon rozsudku v jedné tichomořské společnosti. Ten pachatel byl odsouzen k tomu, že po něm budou ti starší házet oštěpy. Vstoupil si do nějaké vzdálenosti a teď ti starci po něm házeli oštěpy a on pořád uskakoval. Ale když uskakoval příliš dlouho, tak se ti starci jako naštvali a hodili všichni najednou a prošpikovali ho těma oštěpama. Takže i ten výkon rozsudku očekával, že ten pachatel jako bude uskakovat, ale pak se nechá trošku trefit. Když se nenechá, tak na něj přilítne těch oštěpů 10 a tomu nemůže uskočit. Takže dívejte se prosím trošku na tu svoji funkci z tohohle hlediska těch jednoduchých divochů, kteří to tak dobře vymysleli. Děkuji vám za pozornost.